OK, tak lidi z reagitu zažrám a tohle bude takový naši velikost prostředí domova a budu se učit Cypher na zemi. Tak, mám tady takhle připravenou duchnu, nevím, jestli ho vidíte, ale mám tady prostě duchnu a do ní budu skákat tady. Takže... Musím to být zase na rozebírání. When you're alone, life can be a little rough. It makes you feel like you're 3 foot tall. When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch a fall. 3 foot tall. Like you're 3 foot tall. 3 foot tall. When there's no one there to stress, I wake up, it's time to get it. Ain't no room for the haters, ain't got time for jealousy. I'm too focused on the music, the money, and where I'm headed. Never ran on my parade. Já jsem teďka byl takhle za hlavně, tak teďka to zkusím podstranit. Takže musím se hlavit. Musím se hlavit. Tak, tohle je moje duchna. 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 Tak, tohle je moje vy můžete do komentářů napsat nějaký úkol a já to musím splnit. Budu muset to splnit. A i když je zima. Takže doufám, že to zase teď pokusu dám. A kdyby ne, tak doufám, že tam nevymyslíte nějaký prasárny. It makes you feel like you're 3 foot tall. When it's just you, well, times can be tough. No, takže mi něco napište do komentářů a já to budu muset splnit. Takže jo, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, jestli ano, nezvolím to dělat like a dát tady 10 likeů, já věřím, že byste to dali a určitě je mezi váma hodně lidí, kteří mě ještě neodebírají, takže můžete mě odebírat a jestli se vám teda líbí mé videa, tak je můžete i sdílet na sociálních sítích. A jestli se mi chcete přidat nebo jestli mi chcete napsat nějakou zprávu, tak můj Facebook máte vždycky dole v popisku. A já se s váma teda pro tento díl loučím a zatím čus. Full of madness, stressed out, working hard, going through some shit, put my trust in God. Everybody telling me that I should stop, but my middle fingers are screaming, fuck them all. Every single day of my life, I'm putting up a fight, trying to figure my rights from wrong. Hella shit. Crash! Mame, tam. You're alone, life can be a little rough. It makes you feel like you're 3 foot tall. When it's just you, well, times can be tough. When you're